Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 648. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. A ty jo, koukám, že pokračuju v sérii, kterou jsem načal v tom, v Kde to sakra včera krajském, protože pokračuje nějaké velké město. Městský úřad Poliklinika, no to je hezký, ale ten městský úřad je čí? Kterého města? Tam se nedá? Asi se nedá. Jo, dostanu se na parkoviště, to je super. Hotel Braník u krále Jiřího. Rázem to ztrácí takový městský charakter a najednou se to strašně rozdrobilo. Že už to úplně nevypadá jako extra velké město, i když jsou tady paneláky pořád. Stavebniny. Ale podle těch kopců bych to viděl někde v Ústeckém kraji. Stráž pod Ralskem. OK. Ty jo, Stráž pod Ralskem. To je někde tady, ne? Přiznám se, že Stráž pod Ralskem není úplně něco, co bych znal takhle na první dobrou. Myslím, že tady někde kolem Mladé Boleslavy by to mohlo být. Tady je Ralsko, Stráž pod Ralskem, dobrý. Tak, a my teda jsme byli u městského úřadu, vydali jsme se asi tudy. Teď bych měl dojet na Kruháč. Případně tady bude ještě odbočka doprava. Jo, ten Kruháč. No. Že bychom byli tady. Se mi nějak nechce líbit. Hlavně já mám před sebou ještě paneláky. Ježiš, já se vracím, já jsem debil. Ježiši Maria, no jasně, no. Dobrý, tak všichni zpátky na stromy. Píchnu to na vodu, protože Kruháč tam ještě není. Ach jo. Jsem si říkal, že mi to nějak nevychází. Stráž pod Ralskem, okres Česká Lípa. Kolik má obyvatel? 3800, to jsem si myslel, že bude větší. Tak. Branky. Mně to připadá jak někde u Uherského Brodu, Uherského Hradiště, tam někde, řekněme, k hranicím se Slovenskem. Tam bych to hledal. Branky. I ty kopce by tomu odpovídaly. Památková zóna Valašské Mezeříčí. Tak mrkneme k Valmezu. Je teda pravda, že tyhle hnědý značky můžou být i dost daleko. Branky jsou tady. To
To znamená, že já se vrátím zpátky a zakřižuju to tady na křížení s železniční tratí. Myslím si, že jsem se vydal tudy, takže teď to musím vzít tudy. Jo, tady bude železnice. Tak, řekněme, že úplně ta lokalita, kterou jsem očekával, to není. 1000 obyvatel, to není úplně malý. Protože já jsem to typoval spíš někde v téhle té oblasti, Uherské Hradiště, Uherský Brod, a to je dost daleko. Takže to mi úplně nevyšlo. Z kopce dolů, 100%. A tohle je Morava. 100% jižní Morava. Tady si myslím, že za tohle bych klidně mohl vsadit i krk. Akorát teda už je to dobrý, už se ta cesta zlepšila. Teď možná tudy. Pěkná věž toho kostela. Restaurace Sport. Originální. Jo, tady už jsme. Buď to jsem tady byl já, nebo Lukáš s Májou. A myslím si, že tohleto podloubí je tehdy zaujalo a snad to podle toho i poznali. Nebo to vypadalo velice podobně. Mimochodem zdravím oba dva pravidelné diváky, kteří natáčí Kde to sakra. Odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Ale já nevím, kde to je. Pouzdřany. Slepá, ale to je jenom kvůli rekonstrukci. To se nás netýká. A tamhle se rýsuje něco trošku možná většího. Třeba to podle toho poznám. Protože Pouzdřany mi teda absolutně nic neříkají. Pěkný kopce. Že by to byly nový mlýny, tohle. Nový mlýny by možná byly větší, ne? No i když. Jo, teď jsem už dávno pustil šipku a pořád to jelo dopředu. Schválně, kam jsme dojeli? Strachotín. Já myslím, že to nebudou nový mlýny. Strachotín tady nevidím, ale můžeme být třeba tady někde. Až na to, že tady Strachotín taky nevidím. No tak nic, no tak pokračujeme dál. Já jsem si říkal, že to na Nový Mlýny bude malý. Hustopeče Mikulov, 420. Dolní Věstonice 3, ale. To znamená, že 420. Hustopeče máme tady. Tady je Strachotín. Tak já jsem ho neviděl. Tak já jsem ho neviděl, když jsem to tady procházel. No tak v tom případě odvolávám, co jsem odvolal, a slibuji, co jsem slíbil. Protože evidentně jsme, ano, tady z Pouzdřan dojeli do Strachotína, který je u nových mlýnů. Já jsem říkal, že mi to nepřipadá jako nové mlýny, že by nové mlýny asi byly větší, ale jak sami vidíte, tak jsem se spletl. 802 obyvatel. No a pojďme do čtvrtého kola. Tam je stopka, tam určitě pojedeme. Tudy.
jsme sice na hlavní, ale tamhle je centrum asi. No, centrum, no. Ale jo, pěkný. Pěkná, tyjo, zvonice, možná. Ale že by mi to nějak extra pomohlo při určování, kde jsme, to se říct nedá. Náchod, hele, tak pozdrav Lukášovi, on ví proč. Tak křižujeme ještě větší silnici, byť teda pořád to není nic extra, ale tady budeme křižovat železnici, jednokolejnou neelektrifikovanou. Hele, nové město, to bude nadmetují podle mého názoru v tomhle případě. A Bohuslavice nadmetují 308. A my teda budeme asi v Černčicích. To by docela i sedělo. Jo. Dobrý. Černčice je okres Náchod. Necelých 500 obyvatel. No, tak 100%. No, to jako chtěl jsem říct 100% dolů, ale to je prašťakou hoď, i když už jsem si myslel, že by to mohlo být nějaká větší zástavba, ale to bude jenom JZD. Tak třeba tudy. Alojzov. Myslejovice. Úha. Prostějov. Dobře. Pouštíme Alojzov. Tady se rýsuje nějaká obec, ale tady bude něco většího. Že by to byl přímo Prostějov? Možná může být. Zkusím dojet k jakékoliv křižovatce a pak se podívám k Prostějovu, jestli tam není Alojzov. Případně některá další obec, na kterou by byla směrovka. Určice. Tak schválně. Určice, Alojzov. Takže jo. Teď se dostanu tady k tomuhle trojúhelníčku. Což je on. Hotovo. Alojzov, okres Prostějov. Zase vzdálenost od Prahy. 203 km východně od Prahy. Nevím, co k tomu některé lidi vede, že udávají vzdálenost 203 km východně od Prahy. To už asi musí být hodně velká nouze, když už o té obci není co dalšího napsat, tak napíšeme vzdálenost od Prahy. No. Nic, nebudu kritizovat. Chtěl bych vám samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se koukali. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete, tak se můžete přihlásit i k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.